Litvina je stále na zastávce. To ještě nedojel. Dáme to na net a pod to otázku. Hádejte. Co? To je kurva spodění. Změna času. Ano. Zlínské MHD, ty vole. No, Zlín, Otrokovice je klasika. Zlín, Otrokovice a tak dále, až do Zlínutí. Hezky, tam už jde rychlík. Bacha na to. Jaký vystavač. Hezky. Máček zde. A skříň byla pokřtěna. Je to ETA! Ty vole. Pojď se našel tady.